České republice umírá ročně zhruba 18 tisíc lidí na následky kouření přímého a 3 tisíce lidí jako sekundární uživatelé, to znamená ti, kteří tomu byli vystaveni nedobrovolně. A v tom je celý princip tohoto zákonu, je to ochrana zdraví těch, co pracují v hospodách, ale i v jiných zařízeních, je to ochrana zdraví těch, kteří tam přijdou. Takže ten zákon, myslím, je velmi dobrý a bylo by velmi trapné se ho zbavovat po méně než roce platnosti. V téhle zemi máme obrovské množství problémů, nemáme tady jediný rychlovlak, třeba už jsme unikát v Evropě, do Brna se jezdí pomaleji vlakem než autem. Potřebujeme investice v těchto oblastech a místo toho tady řešíme, jestli se mají v součtu za 100 miliony miliardy budovat kuřárny, aby tam lidé mohli provozovat drogovou závislost. To je opravdu absurdní a já myslím, že ti rozumní poslanci by měli návrh těch 86 zamítnout.